sedni, sedni, plácni a plácni druhou a podej pak. Takže duška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa. Linky, koukej. A dneska je to další video s Lincolnem. Ano, Linky, uklidni se. On ví, že něco mám totiž pro něj. Ne! No a dneska je to další video s Lincolnem a tentokrát, protože mu bude půl roku, když tohle budu vydávat. Takže, ne. Takže jsem si řekla, že s ním natočím další takovýhle video, který psali jste nám otázky, takže my na ně budeme odpovídat, nebo spíš já. Ano, přesně tak, a Linky tady se mnou bude sedět. Ne, budeš tady, Linky, sedět. Na mě takhle koukáš? Pojď sem, Linky, pojď. Pojď za mnou, pojď, no hodnej ho. Jinak jsem ještě chtěla říct, pokud jste nezaznamenali tu informaci, že budu mít sraz v Brně 28.9., takže přesně zítra od vydání tady tohohle videa v Brně v 16.00 hodin na náměstí Svobody. Budu ráda, když přijdete. Těším se na vás. Takže já budu číst otázky. Pojď, sedni, Linky, sedni. Dobře, tak neseď. První otázka, kolik mu je? Když už to když to vydávám, tak mu je půl roku přesně, pro mě slyšela do pusy. Jinak podívejte se, když tak na předešlý video, kdy ještě jsme ho teprve jakoby přivezli od té nějaký majitelky, takže se na ně můžete podívat, protože tam jsou taky základní otázky. Jinak je to labrador, je to pes a jmenuje se Lincoln. Víš, jo, kdybyste někdo nevěděl, ale radši se tam podívejte. Na všechno jsem tam odpovídala. Ako se znáš s jinými psami? Linky, Linky, jak máš rád ostatní psy? Ne, on ví, že tam něco mám. No on moc, jako my chodíme třeba na procházky nebo tak, ale ne třeba tolik, takže on ještě moc jako by se s pejskama ostatníma ani neseznámil, takže tak nějak. Takže ani moc nezná ostatní vy. Jenom jednou, ale vždycky, když na ně nějaký pes jako zaštěká, tak už se jako bojí, jde pryč nebo tak, prostě najednou začne třeba kňučet nebo takhle. Jaké granule jsou podle tebe nejvhodnější? Linky má rád granule od Brita. Je to Brit, se to jmenuje ta značka a dáváme mu jen ty, anebo mu dáváme třeba nějaký další jídlo, že jo, ale nejlepší granule tady tyhle asi. Brit Premium kupujeme. Linky, můžeš tady být se mnou? Prosím, je to video o tobě. Radši Lincolna nebo Véju? Promiň, Vejo, moje srdce patří tady tomu jedinému. Vidíš, ano. Nech straš pytlíka, takže asi Linkyho, viď? Ne, bylo tě taky, ale prostě, tak, ty máš Teddyho, jo? Já mám Linkyho, ty máš Teddyho. Ježiš, co děláš, Linky, ne. Byla jsi s ním na veterináři, byla jsem s ním u veterináře, už asi dvakrát. Můžeš si sednout normálně? Tak. Dvakrát jsme s ním asi byli u veterináře, nebo třikrát, teď nevím. Každopádně Linky se strašně vždycky bojí. Byla jsi s ní, Lincoln je pes, jo? A už párkrát dostal injekci. Chtěla bys štěňátka? Jinak mám pozdravit Áju, takže ahoj Ájo. Já bych chtěla štěňátka, by Linky měl. Někdy určitě jo, ale zatím jsme o tom se ani s rodičema tolik nebavili, nebo takhle. Ale doufám, že jednou budeš mi štěňátka. Já chci malý Linka, Linkiny. Malý Linka, Linkiny. Ale uklini se, au! Do nohy, mi teď zapod svůj dráp. Drápy ti ostříháme. A půjdeš na cvičák. Jo, možná půjdeme s ním na cvičák, protože on je strašně neposlušný a já ho naučila, teda jsem ho pár nějakých základních cviků, ale prostě sedni, sedni, sedni. No vidíte, nechce to udělat, prostě on si nesedne, když mu něco za to nedám. Takže proto bych ho chtěla dát na cvičák. Jinak tady má hezkou takovou psí známku a má Instagram. Promiňte, že říkám moc informací najednou, ale prostě se to snažím natočit co nejrychleji. Má Instagram svůj, takže Linky. Ne, nevolizuj mi kalhoty, on mi volizuje kalhoty, protože ví, že tam mám něco dobrýho. Prostě asi možná náš pes půjde na cvičák. No, v prvním videu jsem říkala, že ne, ale je to fakt hrozný s ním. Občas. Viď, no, zase koušel lavičku. A koho moc ho máš ráda? Otázka pro tebe, Ani, jsi šťastná, že točíš na YouTube. Mám ho strašně moc ráda, viď, Linky? No jo, já tě mám tak strašně moc ráda, ale když tohle dělá, tak... Jinak jsem hrozně ráda, že to natáčím na YouTube a teď se blížíme ke 100 tisícům, takže pokud ještě nemáte odběr, hoďte tam ten odběr. Chodíš s ním často na procházky, jsi moc super a cute. Děkuju. Linky, pojď sem, pojď, odpovídáme spolu. Já jsem s ním ze začátku strašně chtěla chodit na procházky, jenže Linky moc nechtěl. Já tě tady udržím. Moc se mu nelíbil, ale teď chodíme jak kdy, no, jaký je počasí nebo takhle. Ale protože my máme dost velkou zahradu, jak jsem říkala už i v prvním videu s Linkinem, tak Linkin tady prostě se vyřádí ještě sám jako klidně, že nepotřebuje tolik na procházky. Ale jako už občas, jo, už rád chodí. A jde pryč. Na mě. Ten pes prostě, to je jedno. Neseď tam, tam tě nikdo nevidí. Tam tě nikdo nevidí, Linky. No.
je líný, anebo pořád nějak běhá, pobíhá, skáče a podobně. Jinak mám zdravit Natku, ahoj Naty. Pobíhá a skáče, běhá a tohleto, on je hrozně totiž aktivní. Vidíte ho, on nevydrží právě chvíli v klidu, takže s ní nemůžu natočit ani video. Jau! Jak dlouho Lincolna máš a co na něm nejvíc miluješ? Nejvíc na něm miluji asi, že je takovej malej trouba. Občas je fakt ale trouba strašnej. A takový roztomiloušek, že je. Lincolna mám přesně, řeknu vám to, 126 dní. No, mobil ale nebudeme papat. Ne, mobil se nepapat. Mám ho 126 dní, což je 4 měsíce. Co umí za povely? Mám je ukázat, tak my je pak ukážeme. Viď, Link, ukážeme pak povely? Kolik má centimetrů, se někdo ptá. Můžete vidět, jak je velký, tak jak? Tolik má asi centimetrů a kolik váží? Mně přijde, že vážil asi 20 kg. Chtěla bys mu pořídit ještě kamaráda? To asi zaručeně ne, viď, Linky? Já myslím, že si vystačíme takhle sami. A ještě máme kocoura. Co by se ti na Lincolnovi nejvíce líbí? Zhledově a vlastnost. Asi nejvíc ty uši, ta hlavička celkově. A vlastnost asi, že je to takový trouba můj malej a občas pak jako je on je roztomilej a chová se jako věrně, samozřejmě jako pes a takhle. A prostě mám ho strašně ráda, jak mě vítá a takhle, viď? Už máš fenku, Lincolne? Takže se někdo ptá, jestli má už fenku. Nemá fenku, ještě ne. Udělal někdy nějakou lumpárnu? Lumpárna je jeho druhý jméno, fakt, rošťák takovej, no, jako ráno já jdu do školy, rodiče jdu do práce, že jo, a prostě tady třeba s ním nikdo není, dopoledne, takže on prostě do odpoledne tady si dělá, co chce, roztáhá tady všechny věci, všechno rozkouše a prostě když sem přijdeme, tak to tady vypadá fakt hrozně, takže je takovej rošťák. Potkal se někdy s někým slavným? Kromě? Asi se mnou, jestli to berete mě jako slavnou, já si tak neberu, ale jako... Asi ne. Jaké jedno slovo vás oba charakterizuje? Já bych řekla, že líný. To bude asi takový nejlepší. Už poslouchá a slyší na své jméno, nebo zatím ne? Poslouchá už. Linky, Linky, Lincolne. My říkáme Linky zkráceně. Lincolne. Teď se vám vidíte, jak je líný, on se ani na mě nepodívá. Kde spí? No, Lincolne, kde spíš? To mě taky zajímalo, to je dobrá otázka. Protože Lincoln má prostě boudu vlastní, jo? Ale ne, protože my jsme ho tam jednou nebo dvakrát zavřeli, aby nám třeba neutek. Ale Lincoln si to zafixoval a prostě od té doby tam nechce být, v té ohrádce, kde jsme ho tam fakt dvakrát zavřeli. Protože si myslí, že ho tam zavřeme znova, takže se tam nechodí ani vyspat. Viď, Linky. Takže asi občas u dveří spí, občas někde jinde. Co pro tebe Lincoln znamená? Abych řekla, že všechno. Viď, no jo. Dáte ho vykastrovat. Asi ho nebudeme dál vykastrovat. To je jako s tím cvičákem, ne? Řeknu, že ne a nakonec, že jo. Takže koho má z vaší rodiny nejradšej? Koho máš nejradši? Mě, že jo, Linky? Mě? Máš nejradši mě? Máš mě nejradši? Jo? Já si myslím, že jo. Teď koukáš najednou. Pověď, nejradši má mě, že jo? Má třeba rád taťku, toho má fakt hrozně rád, protože s ním dělá kraviny a všechno mu dovoluje. Ale já jsem taková přísnější, že jo, a cvičím ho a tak, takže... Spí s tebou nebo v pelíšku? Jak už jsem říkala, nevím, kde spí, asi za dveřma nebo tak, ale nemáme ho vevnitř. Dělá nějaké kraviny, například vysypává popelnici, odnáší boty a td. Jirak je strašně cute. Odnáší boty, to on dělá, jakože fakt třeba to, za začátku to dělal třeba dost, a teď už tolik ani ne, protože jsme mu to zakázali, jako kdyby. Nebo naučil ho, že nemá, ale jinak jako to dělal dost. No. No a jinak jsem vám chtěla ještě ukázat pak jeho oblíbený hračky, který má, takže já pro ně dojdu a asi vám to ukážu, protože jinak se asi nepůjde s Lincolnem. Jinak se pere dost kocourem, tady s strašpitlíkem, má rád hodně jídlo, viď, jo, línej a to, všechno už jsem asi řekla, mám pocit. Linky, ukazuješ nám celý video svůj zadek, děkujeme. Děkujeme za krásný výhled. Takže Linkyho oblíbený hračky, tohleto pískací. High five! No, podypac, podypac, podypac. Víte, jak je línej? Podypac. Tak, pak má ještě takovouhle hračku. Jo, tady tohle jsou jeho kšíry, tady tohle, takovýhle hezký. Ale on je nerad nosí, jo, to prostě nandat mu je strašný peklo. A potom tady tohle jeho vodítko a ještě má takový to stahovací. Ale tady to už budeme asi používat víc, viď, Linky, no. Lehni. Tak, tady vidíte, jak je, on je trhač takový, on by pořád se o něco chtěl přetahovat, no. Hele, a co mám? Sedni. Sedni. Plácni. A plácni druhou. A podej pac. Lehni. Lehni, úplně na zem. Lehni. Hodnej kluk. Pobrz, pobrz, ještě jednou. No, hodnej. Zůstaň. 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 Můžeš.
Tak, jako umí zůstat, ale vidíte, už si to nepamatuju, už jsme to dlouho tu zůstat neděli. To se musí prostě opakovat, aby si to pamatoval. Vidíte, ještě toho tolik neumí, no, ale jako dostáváme se občas k tomu a... Lehni! Lehni! Hodnej kluk. Měl taky trošku aport, ale už ne tak dobře, jako tady tohle ostatní. Jeho poslední oblíbená věc je tady tenhle míč. Podívejte. Jako on trochu umí fotbal, jo, ale on je takový, že on vezme ten míč a už mi ho nevrátí. Ale jak bude vrčet? Dej mi míč. Slyšíte ho? Jak už je nasranej? Jo. Takže to by bylo pro tato video všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video. A já už teď předám slovo Ani do budoucnosti. Sledujte jinak linky na Instagramu. A mě taky. Tentokrát zdravím Lunixe a Simi za to, že mají zaplý moje notifikace. Moc vám za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, tam máš takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře hotovo. Moc děkuju všem, kteří si to zapínají. Já ty komentáře vidím, ale nemůžu vybrat každýho, takže se omlouvám, ale moc vám fakt za to děkuju. To je všechno, hodně štěstí. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi.